Zdar tady Staroida, vítám vás u patečního videa. Dneska jsem zase doma na home office, tak jsem si udělal malinkou pauzičku, abych natočil tohle video. Je to trochu nečekaný video, který jsem nečekal. Plánoval jsem si něco jiného, něco třeba k protikuřáckému zákonu, nebo něco na kvóty, na ženský, na čínskou medicínu a tak, abych potrápil trochu Pavla Nováka. Ale nakonec jsem se rozhodl pro tohle, protože je to věc, která mě naprosto nadchnula a chtěl bych vám o tom říct. Není to žádná placená reklama, je pravda teda, že ten distributor, že to je vlastně známý můj, takže přes kterýho jsem se o tom dozvěděl, ale dělám mu tím takovou malou reklamu, ale prostě spíš dělám tím obecně reklamu na celý ten výrobek a na ten koncept, protože mě to dost fascinuje. Jak je teda vidět v titulku videa, jedná se o věc, který se říká Buddha Board. Mám to tady vedle sebe i tady s naším budhou. A je to vlastně věc, která slouží k tomu, no oni s tím tak machrujou, jo, že to je takový jako takový opovznášející, že vlastně jakoby se naučíte vnímat přítomnost a naučit se jako nechat věci odcházet. Takovou tu pomývost. Je to prostě věc na malování vodou, s tím, že když se na to něco namaluje, tak se to vlastně po čase odpaří a vlastně ta tabule zůstává prázdná. Tady je vidět takový flíček, to ještě se úplně neodpařilo. Záleží, kolik vody se na to totiž použije a čím jako víc vody, tím to tam vydrží díl. Já tam teď něco čmárnu, aby bylo vidět, potom co ještě o tom budu mluvit, tak aby bylo vidět, jak se to odpařuje a tak. Je k tomu takový stylový bambusový štěteček. Dává se tam normálně voda obyčejná, pokojový teploty z vodovodu. Vždycky trochu otřu, aby tam ty vody nebylo mít. A udělám ten tah jenom slabě, aby vydržel dlouho. Teda dlouho. Naopak krátce. Samozřejmě tím, jak to je štětec, tak se dá jakoby dělat širší tahy. A tím to vlastně vymalovat. Existuje něco jako Zen board. A tohle se tady jmenuje Buddha board, jo, vychází to z těch východních učení, jo, které jsou zaměřené na tu duchovní podstatu a ne na tu materiální, to znamená na to, že vlastně všechny ty materiální věci a obecně i třeba naše tělo, že je takový pomývý a všechno je tak jakoby odchází, všechno je v nějakém proudu. Dá se to připodobnit třeba těm mandalám, jak dělají ty tibetský mnichové, že vlastně z toho písku vyskládávají ty jednotlivý jednotlivý jakoby tvary a obrázky a vznikají z toho ty obrovský obrazy, mandaly, kde pak se vezme koště a prostě se to smete. Jo. To mě připomnělo takovou moji osobní mandalu, to byl hodně zajímavý okamžik pro mě, kdy jsem vlastně přišel o data z mýho disku, jo, na počítači, a to byly data, které já jsem si nes od svého vlastně mládí, protože počítač první jsem měl někdy o 12 a měl jsem tam pak nějaký věci ještě z téhleté doby, nějaký třeba programy, co jsem v Basicu programoval, nebo v animátoru jsem dělal nějaký animace vtipný, tak jsem si prostě přenášel vždycky zálohu ze starého disku na další a další a další. No a jednou se mi právě stalo u notebooku mýho, že prostě disk najednou odešel. Já ty data neměl povětšinou zálohovaný, jediné, co bylo zálohovaný, byly fotky. A ty data prostě nebyly zálohovaný a byly najednou pryč. Ale jak už jsem byl takový trošku už nadšený těma jako východníma učeníma, tak když jsem teda zjistil, že to je ztracený, tak úplně jakoby jsem pocítil ten úplně takový právě poznášející pocit toho, jak jako takový osvobození, jo? Že vlastně tyhle ty věci, na kterých člověk lpí a nese si je sebou a pak jim vkládá velkou důležitost, je to prostě 20 let něco starého a myslí si, že to je pro ten jeho život důležitý, tak prostě najednou to zmizelo a bylo to fakt strašně takový jakoby odlehčující a poznášející pocit. Jo, s těma věcma, co tam byly, jsem se tak nějak rozloučil, věděl jsem, že něco se tak nějak zachránilo. A stejně ani na ty věci, co mám někde zálohovaný na DVDčkách, jsem pak jako nekoukal, protože prostě nejsou potřeba. Podobně je to, jako jak je to úsloví, že je lepší, než se stěhovat, je lepší vyhořet. Protože člověk pak mnohdy zjistí, že opravdu jen málo který věci
potřebujeme prostě k životu. No. A tohleto lpění na věcech a na tom materiálu třeba, to je právě, se odráží i v Buddhových pravdách, čtyři velké pravdy. Buď to znáte, neznáte. Já je rád používám, říkám tom i našemu prckovi, protože on přesně jakoby to prožívá. Ta první Buddhova pravda totiž je, že svět a život je plný utrpení. A druhá pravda je, že utrpení plyne z žádostivosti, z toužení, že po něčem prostě toužíme, něco chceme. A to přesně projevuje i třeba náš prce, který chce věci, že vidí, že někdo má hračku, chce jí a tak. A když to nemá, tak brečí. Já mu vždycky říkám, no vidíš, protože prostě to, že po něčem toužíš a něco chceš, tak to ti přináší to utrpení. No a pak ty další pravdy jsou o tom, že vlastně by člověk se měl vymanit z tohohle chtění a tím vlastně dosáhnout nějaký blaženosti. Jo, takže prostě tohle lpění na věcech, lpění obecně na všem, je lpění na svém vlastním životě, tak generuje to trápení zatím, jo. A lidi, co lpějí prostě na svém majetku, proto se říká, že třeba bohatý lidi, když jsou super bohatý, tak vlastně nejsou šťastný a možná jsou ještě se víc trápí, než ty, kteří nemají nic, jo, protože zvlášť, když na tom lpějí a trápí se tím a furt na to myslej a to okolí jim potom generuje z toho ty problémy. Jo, proto lidi, kteří mají hodně málo a na ničem nelpí, já nevím, příklad třeba Bejrovi bezdomovci, jo, který jako jim stačí se najíst někde přespat a mít nějakou prostě flašku alkoholu, tak vlastně jsou relativně spokojení, protože víc nechtějí a tak se netrápí, no. Stačí, když ukojí tyhle ty malé potřeby a jsou vlastně spokojení, jo. To je odraz tohodle, že to lpění na věcech přináší prostě takovýhle trápení. Tak to byl ten můj úvodní proslov, který už má 7 minut. Zatím jste mohli koukat, jak ta malba pěkně mizí. Co zůstává nejdýle, jsou ty souvislejší tvary, které tam takhle jakoby uděláte. Po tomhle proslovu vám jsem ještě natočil prcka, jak se s tím maluje, protože to byl ten důvod, proč jsem to taky pořizoval, protože mě to přišlo jako geniální věc právě pro dítě, jo, jak si zkoušet malovat. On si třeba kreslí pastelkama. A to je taky blbý, že se bojíte, že těma pastelkama kreslí po stole a po zdi a tak. A my, jak jsme ho na to upozorňovali, tak jsme mu to tak trochu možná znechutili, že ho to za stolik jako nebaví. Ještě na to úplně není, na to vymalovávání. Jo, to pak je vidět i na tom videu, že jako on to malování bere ještě tak jako hodně hravě. No. No a tohle mě přišlo právě super, že tady si to krásně může vyzkoušet. Je to ten štětec, je to ta taková ta, může se naučit takový jemný tahy s tím a nějak s tím pracovat. A i se k tomu dá vyprávět jakoby ten příběh o té pomíjivosti a tak a trochu ho nasáknout tímhletím učením. No. A alternativa k tomu jsou takový ty magnetické tabule kreslící, které se hodně používají, jo, známí děti, ty mají snad 2 doma nebo 3. To je super, co taky funguje, jo? Je to podobný princip, něco si tam namalujete, můžete to smazat, jsou k tomu i třeba nějaký tiskátka, že to dělá ty tvary. Ale já to prostě, když jsem viděl tohleto, jo, tak jsem úplně pochopil, jakoby, že to je úplně řádově prostě úplně jiný druh jako činnosti a zábavy, jo, to není. Když jsem to přivez domů, říkal jsem, že to je dárek, tak jsem říkal, že to je dárek i pro mě a pro mámu, protože mě taky baví se na tom něco malovat a nějak si s tím pohrát. Já, tak to mě připomíná, že si dám pauzu, ještě něco tam. Japonský znak pro konání. Je, on to je zrcadlové. No, není vlastně, když se to tak protočí, já točím. Tak, výborně. Takže, jak jsem o tom mluvil, jo, že mě tohle přijde lepší než ty plastový, protože ty plastový, je to prostě plast, je to taky vachrlatý, jo, když se to furt tím maže, tak se to tak jako zasekává, jo, to malování na tom je takový, ten obrázek vypadá tak jako nijak. Je to strašně hrubý rozlišení, tady prostě s tím štětcem, to je prostě fakt jak kaligrafie, jo, když uděláte lehký tah, tak uděláte lehkou linku, když přitlačíte jako na bok, tak to udělá prostě pěkně širokou linku, jo, úplně přesně ty fígle, ty kaligrafie, kdy prostě, nebo i krasopisu, i západního, že jo, když se dělali prostě švabachem, prostě se psali ty starý knížky ručně, tak přesně ty tahy těch brků a tak, jakoby přesně ten úhel tvoří to písmo, no.
že prostě proto mě to přijde líp, jo. Má to i trochu přesahy do nějaký Montessori, do takového těch jakoby sofistikovanějších hraček pro děti, aby tím, že si hrajou, tak zároveň i poznávali něco navíc. Teď přejdeme ještě k těm dalším věcím, co jsem k tomu natočil. Ukážu vám prcka, jak se s tím maluje, a ještě se mrknu na web, kde se to prodává, jo, aby ta reklama byla úplně kompletní. Jo, namoč si. Utřít, tak. Voda. Utřít. Pokud vás Buddhaboard zaujme, tak určitě se mrkněte na buddhaboard.cz, kde je ta nabídka, je to vlastně český zastoupení, originál je i buddhaboard.com, kde se to dá koupit za dolary a samozřejmě lepší podpořit místní distributory. Vlastně po touhle značkou se prodávají tři věci. Tohle je ten, tady je ten original Buddha board, to je to, co teda jsem vám ukazoval. Cena je teda dražší, ale podle mě to za to jako nevýslovně stojí. Navíc, jako když se o to dobře staráte, tak to vydrží dlouho. Je to dodávaný v této fajnové krabici. Pak vyrábí ještě laptop Buddha board, který je vlastně jakoby na cesty, kde se dá vlastně sklopit a dá se nějak převážet. A tomu odpovídá i ten mini Buddha board, což je malinký vlastně do kabelky a tak. Ale to je spíš takový jako dáreček, taková drobnost, jo. Proto takový pořádný rozmáchnutí tím štětcem. Štětcem je lepší mít tu velkou variantu. Tomu ten nákup je pak docela easy, takže určitě doporučuju. Tak ještě něco namaluj. Namoč si. Tak to by bylo všechno k tomuhle videu. Díky za pozornost. Pokud se vám to líbilo, tak lajkujte. Určitě můžete dát i odběr. Koukněte se na další videa, co tady mám. A pokud vás to zaujalo, tak zapřemýšlejte o tom si to pořídit. Když dáte Buddha board do YouTube, tak najdete i další videa, tak jako líp udělaný, než tady to stojí z našeho pokojíčku. Jo? Takže se mějte fajn a u nějakého víkendového videa se hnedka zase určitě uvidíme. Čau.